guys, tady zase Jumbik a po dlouhé době vás zdravím u nového videa s mým kámošem. Poprvé jsem s ním. A s Drahunáckem už taky dlouho video nebylo. To je škoda, ne? Nevím, moc mi nebere mobil. Bíbí. Drž to. Druhý. No, já ti držím. Můžeš. Fakt jakože po dlouhé době je tu video, který má fakt třeba 4 měsíce, sorry. Čekej. Takže můžeme, já jsem si pojď. Do druhého. Udělej toto. Pojď, dělej. Skoč. Můžeš, nebo... Jo, teďka... Já potřebuji... Počkej. Co? Musíš tam... Jo. Lidi, kdybyste chtěli... Ne, já zkusí. Takže teďka jsem dal už. Lidi, kdybyste chtěli, tak napište do... Nebo... No, napište a my vám... A jestli chcete, aby jsme prostě aby jsme ještě natočili my spolu. To jako... Já to uděláme, Jo, to přeskáč. Díky, thank you. Spojím kámo. No, musíš tam jít, ještě. Musíš tam jít. kde? Ne, musíš to přeskákat. No, pojď. Yeah, yes. Nice, druhý level hotový. Vyskoknu admina. Mohl bych udělat to video na 2x. Toho na 2 minuty. Pojď. Ještě mám... Můžeš to ještě jednou? Jo, ještě, tak ještě. Ještě. Jo, díky. Já nevím to. No jo, takže... Říkej mi Jumbik, to mám jenom. Tam bude Jumbixy. Říkej mi Jumbik. Počkej. Aha. Nám tam vlastně ten týpeček podržel, takže... Jo, takže dej tady. Hej Sean, a říkej mi Jumbik. Jo, Jumbiku. Ale jako takže teďka to Maze. Bludiště. Tam Sean. Do těch zelených dveří. Jo. Ty musíš najít modré tlačítko. A mám červené. Ne, musíš najít modré. Modré. Napiš modré. Modré? A tohle takové? Ne. Modré. Je, teďka potřebuješ najít růžové. Jo, to je tady. A teďka... Já mám červené tlačítko. Tak já nevím, počkej, kde jsi, já tě najdu. Je, tady. Teď co? A teďka podle mě musíme najít exit nebo něco. Ne, aha, tu jsou červené dveře, tak já ti to podržím, čekej. Jo. No, běž tam. Jo. Tady máš žluté teďka. Nejde žluté. Počkej. Co? Dobrý.
Mám u sebe modré dveře. No a Je červené dveře, ty máš. no, já stejně. Hej, Jo. je. Modré, jo, dobrý. Já mám u sebe žluté, dej to žluté. A modré. Někde byly, si myslí. Je čau. Jo, Musíme to držet? no pojď. Tak děj. Jo. Poslední setiny. Jo a Pojďme. lidi, jestli teda budete chtít, aby jsme natočili, tak Další zase díl. spolu, tak řekněte třeba jakou hru. Můžem, ale asi udělám, dneska budou 2 videa, protože jsem strašně dlouho netočil. Počkej, bude tam se. Ne, musíš jít. Okay, to Počkej. bylo. Jo, ty jsi Počkej, ne, já jsem se teleportoval. Pojď nahoru. tady. Tady? Tady. Tak pojď. No, já budu červený. Tak A já budu modrý. Jo, to je tohleto. Na to jsme to přece Počkej. To je to. Jo? Počkej. Můj kámoš. Můžu přeskočit. No jo. Můj kámoš. Strašně. Můj kámoš strašně rageuje. Jo. Oni jsou také hry, kdy prostě strašně rageují. Třeba duplé robíčka. Hlavně na tohle on tam furt chcípal, takže... Já jsem furt chcípal těch chcípáků. Běž na to zase. Simon. Ty jsi taky chcípal, takže. Okay, to nevadí. Nevadí, budeme mít. Hej, já nechápu, proč tam mají třeba taky ty malé barvy, když to prostě můžeme přeskočit. Chápeš to? Aspoň budeme mít content. Když tam... Počkej, můžeš. Můžu teda na druhý pokus dovít, ne, vlastně na třetí. No, jdi. No, Simon, dělej. To je dobré, ne? Já si... Ne, nebo Je to vlastně. teda asi moc daleko, ne? No. Prostě to dám blíž. Já mám tohle, aspoň budu mít content. Tak bude mít content. Tam! Hej! Content. Když lidi potřebují něco srandovního, takže my jsme tady pro vás lidi, aby Jo, jsme vás můžeme. zachránili. No, jsme, no. To je pět. Běž. Počkej, to máme vzduchu. Počkej. Já dobrý. Půjdu tady, počkej. Počkej. A teďka ty. Jo, počkej, to je dobré, ne? Děláš si, ty si trošku, ty si trošku šel blíž. Ty si trošku šel dál, nebo blíž. Můžem. Dá se z toho. To je jedna pak. No, tady. Je pokud chcete víc takového kontentu, takových videí, tak pište na komentu. Pojď. Počkej, hlavně počkej, tak můžeš. Jo. Skočit na paličku. Skočí. Počkej. Můžeš. Jo, dobré, to dám. Tak, jdi. Ty jsi hýbal. Řekni mi, kdy můžu. Jo, můžeš. Yes. Počkej. Ty musíš skočit na tu červenou. Skoč mi na palicu a skoč na červenou. Dáš ty kozy. Chyba. Ale tam byla taková. Tady jsem dostal. Hej, můžeme nějaké. Hej, až tohle. Uděláme ještě jeden level. Ne, uděláme nové video, protože já nevím, mě YouTube, že ne YouTube, ale mě nejde prostě. Nebo já to zkusím, můžu to zkusit, ale OK. mě prostě udělat, no.
No, pojď. Lidi, myslíte si, že to skočím? No. Jo. Jumbik. No. A já, jo. Počkej, je můžeš. Můžeš. Teď tohle, skočíme na palicu. Yes. Ne, Jo. já musím skočit tobě na palicu. No jo. Ty jsi šel trochu blíž. Papa. Papa si to moc děláš. Běž tam, na tu modrou. Nebo tam, no. Nebo guys, tohle udělám v dalším dílu. Mějte se. udělat v dalším dílu. Mějte se krásně. Mějte se krásně a čau.